Cítili jste se někdy zamotaně jako v sítě? Chtěli jste alespoň jednou v životě zažít pocit lehkosti bytí? Ve víru současného života se touha po potěšení a hledání radosti stává nedílnou součástí existence a my nevyhnutelně podléháme moci lehkého dopaminu. Tuto blaženou lze získat třeba ze sladkosti a cigaret dostupným v každém obchodě, z video obsahu na jakémkoliv webu. Lehký dopamin se ale pak stává nejen průvodcem blaženosti, ale také sítí, která spoutá duši v neodolatelné touze. Chceme vám proto představit nejnovější vývoj produktu, který vám přinese rychlé potěšení bez vynaloženého úsilí. Zde je naša nabídka. Objevte nekonečné možnosti s naším novým produktem. Objevujeme vám produkt Neta, který změní váš život k lepšímu. K zaplacení nepotřebujete žádné peníze, můžete za něj jen zaplatit minutami svého dlouhodobého života. Náš produkt je snadno použitelný, stačí jen 3 kroky. Otevřít, vytáhnout a nalepit. Začněte svou cestu k blaženosti ještě dnes. Neta Company. It's a beautiful day.